jsme celý zápas byli aktivní, že jsme se snažili hrát útočný fotbal. Dali jsme 6 gólů, ještě jsme měli několik příležitostí, abychom těch gólů dali víc. Soupeř si vlastně vytvořil až v závěru snad jedinou situaci, kdy jsme tam špatně odkupili míč a mohl vlastně dát gól. Jinak si myslím, že ta naše aktivita byla výrazná. Samozřejmě přiznávám, že ten soupeř neměl úroveň, kterou budou mít mužstva na mistrovství Evropy, ale pro nás pro tu přípravu a pro to období, který teďka momentálně jsme, znamená i to, že jsme po 3 měsících se zase sešli a odehráli nějaké utkání, tak si myslím, že z toho pohledu ten zápas splnil to, co jsme chtěli, ale teďka už nás čekají samozřejmě soupeři mnohem těžší a sám jsem zvědavý, jak si dokážeme tak kombinačně být silní, jako jsme třeba byli dnes, proti těm silnějším mužstvům, který samozřejmě budou určitě mnohem těžší než ten dnešní zápas nebo ten dnešní soupeř. Už se tak často nestává, že někdo vyhrává 6-0, když se hrají ty mezistátní zápasy, takže z toho pohledu určitě je to pozitivní. Ale jak už jsem řekl, není jenom pozitivní to, že jsme vyhráli 6-0, ale že jsme si těch šancí dopravdy vytvořili dost a ten výsledek si myslím hlavně, že je zasloužený, takže z toho pohledu samozřejmě jsem spokojený. Útočníci si myslím, že to mají trošku jednodušší, protože my jsme se tam dostávali dobře přes strany, při těch standardkách byli na těch pravých místech. Samozřejmě, že je to dobře, ale uvidíme, jak se prosadí třeba proti Rusku nebo proti Jižní Koreji, což si myslím, že bude z mojho pohledu mnohem důležitější.